Doktor Faustus, pohlcen nenasytnou touhou po zakázaném vědění a moci přesahující smrtelné hranice, vyvolává v svém osvětleném svíčkami pracovním pokoji démona Mefistofela a uzavírá zatracující smlouvu. 24 let neomezených magických schopností, pozemských rozkoší a přístupu k nejhlubším tajemstvím vesmíru výměnou za svou nesmrtelnou duši. Skrze tuto smlouvu se Faustus snaží překročit lidská omezení, ovládat duchy, cestovat okamžitě po celém světě a vlastnit vědění, které by z něj učinilo božskou bytost mezi lidmi. Avšak jak léta mizí v mlze kouzelnických triků a prázdných zábav, tíha jeho blížící se zkazy se stále zvětšuje. Když udeří poslední hodina o půlnoci, žádná zoufalá modlitba ani poslední pokání ho nemohou zachránit před pekelnou smlouvou, kterou podepsal vlastní krví. Mefistofeles a jeho démonští společníci přicházejí, aby si vyzvedli svou kořist, táhnouce křičícího učence do věčného zatracení, zatímco hromy burácí a jeho pracovnu zaplňuje sírový dým. Zanechává je jen rozházené knihy a ozvěnu jeho posledních, bolestných výkřiků jako varování těm, kdo by prodali svou duši za pozemskou moc.